Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa a dneska budu číst otázky a budu na ně odpovídat, abyste se o mě něco dozvěděli, takže jdeme na to. Tak mám to stejně a jdem na otázky. Co je moje nejlepší jídlo? Tak aby řekla, tak předkrm je, nevím jestli to je vůbec předkrm, je to, jak se to kurňa jmenuje? Já už vím, tiramisu. To je fakt dobrý. A jako jídlo, oběd, tak to je moje nejlepší rajská nebo svíčková. Jdeme dál. Co je můj nejoblíbenější sport, nebo který dělám teď jako? Tak můj nejoblíbenější sport je asi parkour. Jo, ten taky někdy natočím. Nebo jo. A co dělám teď? Teď dělám hasičák a dělala jsem judo. Jdeme na další otázku. Kolik mi je let? Bohužel mi je 10. Jen 10. Ale v březnu nebo v dubnu v jeden den mi bude 11. Takže 29. března. Jdeme dál na další otázku. Mám nějakýho mazlíčka? Jo, mám mazlíčka. Mazlíčky. Můžu vám to klidně tady ukázat. Máme takové rybičky. Takhle, jestli vidíte. Takhle, je jich tam 2, 4, 6. Potom tu máme někde. Adí? Tady je náš Adínko. Adínko. Tady máme kočičku, jestli vidíte, počkat. Vidíte? Nevidíte asi. Škoda. Nevadí. Běž. A teď zaženu tam. Běž. A tam zaženu. Běž. Hadi. Běž. Takhle ji můžete vědět, Háďo. Věčiči, neboj, Adínko. No, takhle. Víte? Ado, jedeš? Jsem zase protivná, veď dneska. Jdem na další otázku. Jakou mám velikost těla? Prostě takhle. Na šířku. Tak mám nějak 165 nebo 164, nějak tak. Ne. No. Jdeme na další otázku. Jakou máme značku auta? Měli jsme Mercedesa, teď máme dalšího Mercedesa, ty zbylý 2 jsme prodali. Takhle ty 2 jsme prodali, ten jeden nám zbyl, takže máme Mercedesa a Peugeota a ještě jednoho Mercedesa mamky a taťky a Peugeot je náhradní. Jdeme na další otázku. A to s ním. Jo, a když už jsme u těch mazlíčků, tak máme ještě křečka. To pak můžu ukázat, nebo teď ho můžu ukázat, takže jdeme se kouknout na křečka. Tady mám křečka. Takhle. Tady mám křečka. Anetka se jmenuje, je to holka. No, moje. Tak dáme ji zase zpátky. A aby si mohla spinkat, jdeme. Takže mám tu docela bordel v pokojku, takže to nebudu radši ukazovat. Ještě si můžeme vzít Marťánka. A jestli pak víte, kolik zbývá dní do Ježíška. Nevíte? Tak já vám to teda řeknu. Je 6. takže 18.
Jo. Ne. 6. Takže za 20 dní. Ne. Co to melu? Za 18. No. Jo. Jdeme dál. Další otázka je. Mám nějakou ségru nebo bráchu? Mám 2 ségry a bráchu. Další otázka je. Co mám za telefon, jakou značku? Teď jsem měla, jak jsem natáčela na Polda, nebo na jiný kanál tam, někde, na YouTube, někde tam, tak to jsem točila na Sony a teď točím na Acer, na větší, asi takhle velký, jako počkat, já to změřím, asi takhle velký, jako můj mobil, jako můj obličej. Jdeme na další otázku. Jaká byla otázka? Jaká je moje nejoblíbenější barva? No tak moje nejoblíbenější barva je zelená samozřejmě. A tohle to bude asi otázek všechno. Jestli se vám tohle video líbilo, hoďte tam odběr, like, komentář a já se s vámi zdravím a asi čus.